Dámy a pánové, vítejte u tohohle videa, máme tady velkou návštěvu a jo, vítáme vás. Madum, tady jsou úplně všichni. Úplně doslova všichni. Máte se nějakého verdu? Já už ne, já už jsem si dával. Please blocks. Já mám, ale já se bojím mít tam pokládat. To je skvělý. Máme tady už trošku problémos. Kam až jde? Můžeme ho dát? Ne, oni mají tam, to je jako v nás jenom bejtí podle mě. Tam budou všichni v tom čaku. Jako blbý, že my tady nemáme Adama jako. Adam, what the fuck? No a my jsme tady jakože taky, takže můžeme možná je skřípnout, ne? To toho má strhle. No tam jsou tři. Jako my jsme tady takový jako, ej, co to je tohle? Ježiši. A počkejte, jak se jako nechá zavít, já si myslel, že vás tam bejtí jenom. No nevím, prostě, nevím co dělal. Ty to přepálil. Myslím, že jsme se basicovali, ve čemu dali ignite. Takže to vlastně nebyl fair play, chápu. On myslel, že to bude jedna ve jedna, přijde Verča a zapálí ho. KRCčko patří se. Všiml si toho vůbec Adam, že jsme tady něco dělali? To si piš. Jo, Adam tam stůl těch milionů předklouděnej s tím jasným. To si piš. Aspoň jednoho. A že bys třeba řekl, proč ten Vardu, já naprotím, jdeme. Ne, Adam prostě tam stojí a to si piš. Máš dlouhá, ví. To je škoda teleportu. Ne. Ale aspoň by to byl fair play možná. Ne, Adam se soustředí na to, aby přijel toho Grandmastera a bude šťastný. Hele, ale jako jinak není to výmluva, jo, aby se když tak nafídil Adam. Dobře. Hele, pořádně mu dej. Zase dobrý windry taky nemá. Ne, že já bych ho teďka měl, jako. Když jsme zurfovatelí tady, dámy a pánové, to je jako velký problém. No, už jsem si myslel. Tyjo, zabiju já to ičko vůbec teďka? Jako vzal jsem si poprvý teďka Hell of Blades a vůbec nevím jako co si s tím můžu dovolovat a co si dovolovat nemůžu, takže jsem zvědavej jak to s tou runou pošlape. Jeden za jednoho. No, ok. Jeden za jednoho, jeden za všechny. Jeden za všechny, jeden za jednoho. Ok. Co je, nemáte tam... Tady budu mít asi dobrá, flashovat za ní nebudu. Však on už tady bude ten, že? Čekal na cooldown jenom. Co kdyby tam náhodou už vlítla ta Oriana? By asi nebyl úplně fajn, kdybychom se potkali. Tak Ičko nemá flashando, jo? Jen abyste tady jako věděli. Mm-hmm. Kdyby vás náhodou potkal. A taky si myslím, že může být u toho topu za chvilku. Ale jak vidím Adama, jak tam skáče in, tak se toho asi nebojí, takže... To asi... Cože, to mě chytlo, jo? Tak ukáž, Adame. Jo, ty to nedáváš, mhm. Já jsem to doteď dával, ale on má ty blbý potky. Jo, blbý, no jasný, to prostě ty potky, to je. No, znáš to prostě. Ty jo. Máš to možná prostě štěstí, že jsem, ať to naflashuje, Adame. Pohoda. Víš, co by se stalo, kdyby naflashoval? Ne, naflashuje. Aha, okej. Na straně na minu. Adam tady úplně prostě, jaj, sam děje. Tak tam nejdu. Tam bych toho moc neudělal. Ne, moc jsem bych neudělal vůbec nic, ale... Za to, dobu, než dojdu na linku, tak bych stihnul celý urv. Jo, no. Vydám co, kam vydá toho kanona, viď? Ach jo. Jak vám to tam šlape na tom botu, jde to, dá se to. Co to jíčko 17? No, to jíčko je na tom stejně jako já. Jsem doufal, že malinko ztratí, když musel back, i když moc si asi dal golemy, takže asi... Asi na to kašlal, že bych mu tam já mohl jít, nebo tak si myslím. Mně přijde, jak kdybych neměl damage, což je úplná blbost, ale... Počkej mám času. Nějaký to... Já počkám, tu. Mám času dost, že jo? Nebo času dost. Dneska zrovna ne, teda. No. Já jdu vám k tomu botu, jo. Jsem tady, kdyby mě jí dohledal. Doslova a do písmene, klidně tou pajka můžeme dát. Ho? To. Jsem jako nemusel asi, no ale. Byla škoda. Škoda škodovitá. Jako nevadí, no. Jak zalezem zpátky, smajtem si, nesmajtem si golemy. Jsem počítal s tím, že se dojílu smajtem a já nemám smajte, docela dobrý. Potom jde. Normálně, ať koukám, jak koukám, tak normálně tady přistane chlup podestiny přímo na nosu. Říkám, že mi tady vlaje tady přede mnou. Na nose teda.
Tak jak byl nějaký jednorožec nebo co? Ach jo. To je materiál tohle. Ičko dává lokitku, jo? Máte ho tam už na tom botu? Aha, tak nemáte. Pomoc! Dáváš ho? Pomoc do okrona, hej. Dej to! Jo! A tak spíte Asua. A dám úplně. Ježiši, moje srdce. Co to mi hodně klous, jako neříkám nic, no. Malinko ho lituju. Frankíka. Já ne. Já musím užít 10 goldů, jako já bez toho goldu se ani nehnu. Jako škoda, že jsem nebyl poblíž, bychom ho mohli zabít, no, kdybych tam byl. Nevadí. Stávají se horší věci. A OK. Jasa. Sice z toho už nemám ten asist, ale my vlastně máme spolu killy a ty jsi ho zabil, takže good job, Honzíku. Kde jsme vůbec? Tady. Dobrá práce, už máš dva dokonce, vlastně když jsme na začátku, tak to vůbec nedošlo, vidíš to. Když se daří, tak se daří. Bude tady to ičko nebo nebude? Já doufám, že nebude. Tady bylo, tak asi nebudu moc nadšený. Jako na tom jdu, nevím, jestli úplně dokážu pomoct. Myslím, že ta rana nevypne jako... Když tam ten flash, který jsem vystnul na tom botu, si nejsem jako úplně stejno. Uj, to byla škoda. To je blbost. To nebudu chodit. My jsme umřeli oba dva nebo minimálně a... Úplně se mi do toho nechce. Jako nechci být strejda síček, ale vypadá to, že ta obča bude pěkně fet. Chyba aspoň na farmená teda tak. Ne, pěkně fet, já s ní za chvilku snad něco udělám, ale... Zatím to není úplně vončo. Ale na tom topu bys měl mít za chvilku víčko, jo? Jen aby s tím tak jako nějak počítal. Ne, na botu. A, na botu? OK, takže nemá red buff ještě. Protože on ještě nemá ani blue buff? Nebo se mi to zdálo? To zase špatně díval, ne? A jde vám k botu, když tak, takže. Bacha na to. Tak na to je to pí. No, OK. Já doufám, že si mu nepůjde hnedka tu ičko. Co no? Jsem si počkáš, až ho zabijeme? Ne, tak... Jsme málo HP. Tak, ičko jsem viděl samo sebou. Ale má ultimu, jo. A no, okay. Už možná i flash. Jo, ale jenom možná, jako. Jenom možná. Ježiš, on tady Vardu nemá, ne? On chtěl to, ale ičko při člověka tam. Tady bude, prostě já tomu věřím. Jo. Co? Kámo! Co? Kolik mi naložil? What the hell? Fulala, já jsem neho přes toho miniona, ale jako čekal jsem, že ho zabiju bez toho štítu, když už nemá. Že ho odpálím už tady jak stál a... OK. To jsem se nechal trošku níst, to jsem jako... malinko přehnal, ale... Jo, všechno je to v cejku, není to v cejku, protože jsem umřel, ale... Nějak to musíme zaobalit, kde jsme dostali aspoň kila, když on teda taky. Ježišmarja, on jde do mě. OK, tak nejdem. On má Tiamat, to jíčko. Můžeš úplně v klidu zabít. Škoda, že jsi mu nedal, jo, ty nemáš vlastně někde, ty máš teleport. Ježišmarja, co to je? Na botu koukáme na nějaký shot. Nevadí. Jak nevadí, Honzíku, máme spolu killy, jak nevadí. Verče možná ne, co když mě, jo? To je, počkej, on tě bude chtít. Jako chtít může, já jsem tady taky. Můj nemám ultu teda, jo. Ne. Já tak ten mě teďka. Tohle byl hodně odvážný ode mě, já vím. Myslíte si, že tady má Vardu? Nevím. Já si myslím, že možná má, jako nevím. Ale jako... Nic tam neudělám, takže. Jo, zabij ho. Ztráta tak času. Taky ti dává tolik. Nezabije vás tam oba, že ne, hoši? No, já nevím. Ježiši mre, on vás zabije. Já se tam nemůžu koukat. Já se tam ježiši. Pohoda. Pohoda, jo. Každý tomu říká jinak, no. OK. Hej, pohoda. Ty čekal s tím healem na poslední chvíli, ty jo. Pohoda. Adam pohodář, všechno je to pohoda. Všechno je v pohodě. No stres, ona vzala ten mit asi, že? Vezme, tak.
Kitaurina je level 9, tak co s tím mám dělat? Fuh, jako flash mám, když tak, no. Ale že bych... Budu dělat, že mě moc nekouslá, že to jen jakože pohladilo, bylo to v pohodě, nic se neděje. Jako kousla mi docela víc, než jsem čekal, no ale tak, co se dá dělat, je to asi v celku jedno. Mě přijde, kdybych neměl žádný attack speed, jo, jsem divnej, nebo jo. Jo, tak tam tě nepomůžu. Takže by asi stejně možná umřel, takže i bez toho jíčka, myslím. Bacha, jdeme? Pike tu není. Už docela... Oriana vám půjde k botu asi, ne? Kecám. Mě budou chyb ušnout ten mid. Máš toho za sebou, toho Pajka? Nevím. Nevím, co tam zkouší. Adam jde na to pičko. Adam taky no stres. Já vnímám. Jo, tak neumři, jo? No, budu se snažit. Jo? To budu šťastný, hele. Skynu to? Jo, skynu. To budu úplně happy, hele. Mám takový divný tušení, že tady bude někde jako ta Oriana nebo někdo. Jako jen tak nápadně nakouknu, jako jinak tady vůbec nejsem. Já prostě, jak kdybych cítil, že tady na mě někdo čeká, nevím z jakého důvodu. To vypadá, že tady nikdo není. A tak co už. Už to tam máš, že? Ale počkat zase. Cože to netrefilo? Asi ne? Divný. Ne, na tohle teďka nemám čas. Bučko bude důležitější. To nebo by ten bod byl důležitější. Já běžím Honzíku. Z řeky. Z řeky do řeky. Aha, tak ho nezabiju. Já jsem si nebyl pejsty, já když jsem viděl, kolik ti dává, tak jsem potom radši... Jsem viděl, že se začal přebíjet, jsem ještě naflashoval. Abych ti pomohl. Předtím jsem přebíjel, ale teďka na konci už ne. Jsem měl. WTF se mi zdálo. Ale i tak děkuju. Se mi zdálo, a kdyby jo, tak jsem hloupý. Já okay. Jsem měl čtvrtý. Aha, ok, tak to jsem asi flashovat nemusel, ale tak... Kdo ví, třeba by mě... Já jsem fakt jako, já jsem se nekoukal, ale slyšel jsem ve sluchátkách, jak kdyby ten zvuk toho přebíjení, ale to bylo možná jenom odrážející se kvečko nebo něco jiného. Se mi zdálo, kdyby spustil to. Já jsem úplně spanikařil, říkám, musím, ale nechtělo se mi, nechtělo se mi flashovat. Ale jako ten co? Hitbox na tom jeho Ečku je docela divnej. Je to sranda, jo, říkáš, ale ne, baví tě to, jako je? On mi dá Ečko tady a ono mě to hitne tady u bar. Já se takhle vnímám prostě. To je blbý, no tak jestli takhle vnímáš, tak to já nevím, jestli bys si s tebe zajíko čtímu nebo tak. Ale já to prostě to prostě. Ne, jako já bych mu na tom jdu fakt chtěl pomoct, ale jako tam... Nemám co udělat. Jo no, můžeš jim nám jednat. Nebude, jo ten pak jenom jdu, ne, to je prostě jako blbý. Ale my jsme bingovali. My jsme bingovali, to je důležitý. No. Jako jdu se tam na to podívat, no ale... Jako nevím, jestli k tomu bez flashe, co bych tady měl jako udělat. Chybí jidry, ale takhle. Nevím no. Hele bacha, ičko na botu. Já bych, že má to asi neskýhnu. On to otočil. Tak to neskýhnu určitě jako. Chudák, že on půjde možná ten mate, ne? Já ho vyplaším tady, já ho tady nechci. On nám přišel jenom říct čau a zase vešel. No. Jaj. Bacha, on jde tam, jo? Aha. Ne, ona mi stihne. To bych nemohl stihne dát. Jsem doufal, že ne, ale prostě jo. Tak teď jsem zvedavý tady na ten, no tak to byste měli savenout, to byste hotové. Ona jako strašně kouše. Nice. Jen do nich, jen do nich. Pusťte se do nich, já věřím tomu, že je, dáte, všechny Pajků v Rexe, jak úplně cvála, s tím vůbec spírem. Bacha na tom botu. Pojď se, jo. Co? Jo. Já si vezmu, tím, že bych si vzal attack speed boty, to by bylo hodně odvážný, to určitě ne. Proti tomu jejich týmu určitě ne. Ale přemýšlel jsem nad tím, jakože uvažoval jsem malinko, že by to, bacha Urn za váma už. Nenastěji, tak asi utek. Já tam běžím, ale tohle je fakt jakože blbý.
Než kdybyste stihli toho, tyjo. Hej, ten Draven to tankoval. On to tankoval, ten hňup. Takže vám tam nice. Na, na. Ti pomůžu! No, to je škoda. What the fuck? Co to udělali tady? Chápeš to? On ten Draven jim šel pomoct, ale zároveň začal tankovat věž, takže se potom stáhnul. Oni tam neměli ten damage. To bylo docela funny jako. I když damage 0,7 Dravens a tak spíš botama a kryty tam má jednou pickaxou. To asi moc velký damage nedává, ale... No, pořád je to Draven. Pořád je to Draven, nějaký to kvěčko, jasný, chápeme. Tady pořád mám ty malinkatý, co jsem si předtím vyměnil za to bučko, skvělý. Zatím. Ta hra prostě není na moje srdce zdravá. Na tvoje srdce nebo? Já prostě udělám. Já prostě proti ní bez flashe nic neudělám. Ona mi dokáže zabít i teka možná, nevím, jestli ho ultila, já doufám, že jo. Ale fakt netuším. Jak schválně nechala hitnout toho kanona ještě. Zmetek jeden. Hele, jde vám na Botaurina nebo draka nebo... Někam poblíž, no. Těžko říct. Nebo teď, že ne. Že ne? Tady možná je. Nebo tady, stávím. Ne? Ne? Nic vzpomeň, ne, dobrá. Stáhla se jenom. Tak jo, no. Zkusíme tu Infinitu si vzít, pak si postavím Phantoma nebo Ferapida a... Se chybí ten bike. Jaja. Na tom botu moc nechce být, že? Se mu tam moc nelíbí, hádám. Tak jako s tím Draven, že bych se úplně divil, už jo? Pojďte, škoda. Ne, půjde vám tam asi i ta Oriana z toho midu. Jenom bych tak chtěl podotknout. Nebo kdo tady? Jako, no to bude ta Oriana, jo už je tady. To je ičko je na midu. Takže bysme, ale jinak bacha jo, ona má 4-2 celý ludo na část do Mirela už. Ale zase jestli nevypneme my 3, tak už nevím kdo potom, no. Tak dobře. Adame Bežíky, jsem pan Urnio. Už je tady kamarád. Já nemám kamarád. Nemám kamaráde. Neruš. Už jsem myslel, že doma je na flashu s tou kůlí nebo něco, už jsem to úplně viděl v očích. Jsem je zatměl před očima. Fuh. Neříkám, že by však je tam takhle na to. Doufám, že ti toho moc nevezmu. Ten u nás si nevzal. Tak je to důležitý, to je fajné. Na zbejky na tu verdu, ne? Master si pušuje. Ten master si pušuje, když už je k ničemu v té džungli, i když k ničemu má stejně asistovat, tak jako já. Jenom by přišlo. Měla být. Tak jako Adam to aspoň pušnul, no ale. Potřebujete mi na tom botu nebo ne? Já se nemůžu rozhodnout, totiž já myslím, že jo. On tady nikdo je, aha. No jako mě to tak, taky připadalo, jsem tak zamotal nohu do nějakého kabelu pod stolem. Jsem se rozmotal. Asi to někdo bude, protože do nás jdu. To bude ten Orne ještě pořád. Počkej, oni vás fakt šli a nikdo tam nebyl, tady jedničko na mobu buffu, jasně vidím. Běžím ti, Adame. Já si ještě frnu. Škoda vítá. Ale já nemám jedničko, to jsem si dával před chvilkou, já to obcházet prostě nebudu tu. Mástře, já vím, že mě asi neslyšíš. Ale ty jeden šulík, hane, ty dostaneš čočku, počkej, až se potkáme. To i když si myslíš, že dostanu tu čočku, já teda spíš, ale... Víte jak, musel jsem to říct. Už má celý homrela ta orča. Tak to bude moc příjemný teda určitě. Jsem na ní moc vydavej. Yikes. OK, to stihli jakože jen tak tak, ale... Já bych ho možná šel, ale jako ta Oriana. Dali Heralda, no. A pustí mu ho na to hnedka. Nebo aspoň si to myslím teda tak. No tady si mi to nepřijde ten, tak jsem myslel, že už kásknu ten auto a tak. Jsem asi z toho Urfu nějaký roztěkaný. Musíme se na něco vymluvit. Ten Draven je docela hodně mimo, že? Ten je jakože... Ten je hodně mimo. Hele Honzíku, máme spolu kedy. Takže. Je vlastně, takže, musíš to brát tak, že je úplně jedno, co? Takže si zbytečně dáváš kudu na multi, jo? No to je víc, já jsem určitě zapomněl, že jsme na Urfu. Fakt, musíš mi věřit. Musí to. Když tomu nebudeš věřit, tak...
To je potom dobrý. Adame, žiješ? Jo, oni ti to napušou s kým. Aha. Ale mám tady teď už dva. Já ten mít jako nevím, no. Já tady jako... Ne, já jakože chtěl bych defovat ten mid, jakože fakt bych chtěl, ale nedaří se mi. Já si jdu pro tu infinitu. Tady jsou vardy. Dobře, nikam ještě nejdu, když tady takhle pušuje chlapec. Jo, ještě tenhle. Co teda myslíš, že jednoho z nás chytne? Nevím proč, já jsem si myslel, že ten bojky náš. A tak, co kdyby, že jo? Taky jsme minulou game. Na tom videu, i když o tom videu nebudu mluvit, protože nevím, jestli to vyjde před tím nebo po tomhle. Nebudu mi však spoilovat. Iron Wolf. Moc na Irona to zatím nevypadá teda. Já nevím, to, že bych zkusil Firepit Cannon nebo si nazít toho Fantoma, abych si vzal jako spíš toho Fantoma proti ním. Když je tak vidím. Když vidím tu Urianu a spolu. Ten Draven furt je na tom botu. Víš, jaký mám ještě si, že máme proti sebe toho 0-9 Dravena? No to se to, on drolí, Pajc drolí. Proč? Pajku. Pajku, no tak, jakože tam, jakože co tam dělal nebo? No naflashoval, vyloučil večer s plným hákem, a další tyjo, co drolí. Počkej, můj kill. Šopa fix. Neměl se nic říkat, tak jsem potají vyultit a doufat, že tam došáhnu. Je to bylo jasný. Jen tak jako nenápadně, hele. Mě pomoct? Co to měl za to? On nemá má Fantoma, aha. On už má Fantoma, já jsem si říkal, co to bylo za shield? Mě to vysvětšili oči z dílku a... Ordenamet. Okej. Jak moc nám to vadí, či nevadí? On semka možná dal tu vartu, já tam jakože nemůžu. Zase se nebyl jistý, jestli to tam... Aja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 j
Mami! Aspoň jsem se dostal ještě nějak tý. Ty brďo, to je jako... Docela kouše, jsem tu mohl vyflashovat runu, já jsem si myslel, že nemám flash, jinak bych jí asi tu ultu vyflashoval, ale... Mám ale chybal. Taky koho jinýho? Už tam bude Orn. Jaja. Jako ten Orn de facto na to, že má 3-4-3, tak mi přijde, že už stojí úplnou jako raketu. Nevím, jestli jsem divnej nebo okolika, ale... Tak tam třeba vůbec nedal. Tak staví se teďka pořád na Yasuo a ten Phantom, když ho předělali nebo ne? Přemýšlel jsem o tom. Ale stavím ho Phantom. Yikes. Ale Adam určitě napušuje mi, já mu věřím a fandím a tle... Počkejte, ten bot jim nedám jako. Už asi další na. Jo, to je dobře, si se vykle. Co tady to jíčko, kolik on má? Byla chvilinka, no. Nějaké víš, že to pořád jíčko, že jo, prostě nezabiju. Hloupáka. I kdybych se sebe víc snažil, ale s Verčou už to bude trošku něco jiného. Že kamaráde, ale musel by se tady s náma zastavit! Stůj! Šohaj, stůj! Budou tam všichni. Je. Já vím, ale stůj! Hej! Tak moc jsem ho chtěl zabít. Za to bučku aspoň. Taky ten bot trošku napušu, poprvé asi nabitné stejný. Chybí bot, jsem se na chvíli lekl, že mi pinguje Honza, abych mu nechal minion, neříkám, proč mi pingoval, když to... Když to... A tady Verča jenom jako je fakt SS, já úplně jako mi v otazníčku je zase. Teď co kdo chce po mně? Tak, 10 sekund, tam máme draka. Teda aspoň doufám. Nemá i do Verdu semka náhodou, Adame, nebo tak? Tam jsem. Dobrá. Kudu Raven na topu, ale ten jako ten Orn, když dobře vyultí s tím míčkem a s tou Irenu, tak to půjde ještě košťata. Jinak nám smají to. Ne, že by to vadilo, když tady to víčko ani není. Škoda, že není žádný Infernal nebo tak, no. Nedávej náhodou Barona, když se teďka stáhli všichni tři tam, co tam byli. Jako byla by to blbost vzhledem k tomu, že jako nemají jíčko, ale... Já už v LoLku se nikdy nedivím ničemu, protože... Pěkný jíčko, dobře, já. Bude ultit možná, ne? Nebude?
Mě zajímalo, jestli to hodila schválně tam někam bokem, aby jsme to neviděli, nebo jestli to udělala omylem, jestli tam prostě farmila. Je to možný. Já si jdu. Nemá zóny, ne? Nemá. Help, no I'm helping, dobrá, hej, tankujete si to, všichni. A ten Draven. Sakra, jak se to pušuje. Ježiši Maria, co tady děláme? Hej, jako Draven pušuje top, Adame, běž si tam, prosím tě. Mm-hmm. A my pušneme tohle. Ježiš, to asi pušne inhibitor, jo. To nepušne, Erik. Ne, ne, já si myslel, že jsme na urku. Jo, na urku, já ti dám takový, ej, my to nemůžeme pušnout. Na urku, to pušnout. Dobrá, můžeme to pušnout. Já to prostě pušnu, ooo. To bylo dobré. Já mu to potřebuji přeskočit. Já se na něj, ne, kamera, jo, děkuju Honzíku. You are my hero, a ty zlatí taky samozřejmě, děkuju všem zúčastněným, co mi tady pomohli přežít tuhle tu úplně úžasnou situaci. Huf, chapa, jabadabadaj. Myslíte, že tam má redko? Já doufám. Ale on to nebyl. Once again. No, škoda. Co to bylo? Já taky nevím, co to bylo. Že to má, nevím, 370 LPček, tuším. Oooo. Ne, Adam, oooo. Můj, 6-2. On má 3-5. Je to, počkat, kdo mi vzal blue buff? To byl ten orb mi ho předtím vzal, jsem jako jiného nezabil, ne? Nebo kost nezabil. Nevím. Jenom bys čoval blue buff, ale já ho mám, takže jako... Můžu ti to ukradnout za 20 sekund. Co chceš ukradnout, takže bluško myslíš nebo? Redko. Redko, okej. Okay. Jo, Redko, já jsem tady měl toho volka, tak jsem nevěděl, jestli nechceš na goldy jenom. Že bych ti ho jakože nechal, víš, jakože. Dobrý gesto. Kdyby si potom třeba za to nechal 3 killy nebo tak, kdyby to byl dobrý deal. Jenom teda jako jednostranný, jakože pro mě, ale to nevadí. Já přemýšlím, já si vezmu možná nomé, ale tak to nemusím prodávat tohle. Já si vezmu stopwatch, ne, takhle to vezmu, a jdeme. Postavím si gáčko, mají stejně hodně ADček, takže. Whatever. 0-12 Draven. OK. No, ale má vylepšenou infinitu. Ale má ano, má vylepšenou infinitu. Jako stejně kouše, no. Co ti povím. Jako chtělo by to pushovat ten bot? Respektive já ho klidně... Jdu na to! Aha. Aha, Adame. Není problém. Není problém, okej. Okay. Na co čeká? Zabije toho masteru, jo? Podle mě ne. Je strašně podfíděnej. Já nevím kde je, jestli... Ne, tady není. Dobrý, je tam. Zlatí, běžíš pode mě? Já jsem doufal, že tam to. Ale jinak Adam, asi ti tam všichni půjdou, jo, ale ty to dáš. Já to dám. On byl ještě tady před chvilkou, tak. No, Drakena zabiješ. No, to je jasný. A skoro se musíš zrušit Drakena, ale nevadí. Aspoň má Adam killa, hele. Takže vlastně... Ježiši, co ten tady dělá? No, máš tam ještě. Pojď, Adam, to zabiješ všechno, to je jasný. Hele, bacha, ta Urena kouše strašně... Hele, flash a ulta a... Zmatený Adam, jak tam jenom bouchá do klávesnice. No jo, to známe. Jako Barona asi nedáme, že teďka? To asi blbost. Nemám kajsu nebo něco takovýho, takže. Víček na Urfu je to všechno jinak. Tam to padá trošku v jiný rychlosti. Tam Redko. Já se tady tak jako že mám přesunu. Bude někdo tady, ne? Není tam jenom? To víš, že jo. No, ta Uriana... Ne, já ne. Já nikam nej... Ty taky nikam nejdeš, okej. Čekám, kde stoukat toho, počkej. Bože. Co tady je? Co tady děláte? To je přesně to. On teďka narazí... Co? Já ji tam hodím jenom tu rozhodu. Ten range, že? Ach jaj. Ale pušuje se jim to jako. Uriana mi jdou na 14. Tak asi toho podle mě všimli, který mají Verdu. Pěkně Uriano, ano. Tady je ten, ale pořád. Já mu tam dám jenom tohle. Orn se teďka backnu. Ježišmarja. A co my tady? No my jedeme zabít, ne? Tak jo. A pak Barona. Máme, joj, zapte to! Adam, aj, ne, Adame, jde, zapte to! Ty jsi úplně zmatený, kámo.
A tam úplně... Já nevím, že který mám fokusovat, ten na mě lítá jak... A tady ta je prostě jako flash. Dobře, ty už si zase nevěříš. Tam prostě chodí a dává, oh, oh, oh! A nevěl ani toho, já ani toho. Říkám, budu fokusovat Orion, ta od flashna. Budu fokusovat Mastera. No ta Uriana měla... Ta Uriana měla tak 10 HP, když ještě Vrča chytla do bubiny, no. To bylo unlucky celkem. To se mi nelíbilo. Jinak tady je někde II a nevím, jestli dávaj Brna. Jo, dávaj Brna. Fast and Furious, já jsem chtěl říct, že bych tam skočil, jo. Jelikož to není URF, tak tam asi neskočím. Takže... Tyhle tam ten Orn. To je blbý. Tak tam umřenou. Umřenou. Ježiš, ten nafíděný Ičku, když nic nedělal de facto. Takovou dobu. Ale bacha, myslím, že on ještě... To je tady ten master. Ale jako kdybychom dali tohodle. Kdybychom jakoby dali. On se jako obětoval za něj, co prosím. Jsem jako čekal, že to Ičko to má ještě otočí, jak jsem ho viděl, jak tam stepoval. Ale jsem mu dal celkem dobrou těvku. Jsme možná mohli vzít ten mid, že? Já už tam běžím. Já zkusím napušovat ten top ještě trošku, když no napušovat. Připadá mi, že nemám žádný damage, ale tak. Zkusím něco napušovat, myslím, že asi přijde tujíčku, že? A to mě zabije. Já se tam k vám přesunu, jestli tady někoho nechytnu. Tak nepřesunu, když je tam vidím, že tam všechny stejně máte. Třeba aspoň něco zvládnu pušnout. No, všechny. Airpike už to líbilo předtím? Tomu vůbec netuším. No tak určitě má desítku no. To je pěkný. Co ještě tam jdou? Jo, počítám s kým. Už tady utek, myslím. Nemusím být zase úplně u všeho. Škoda, jsme neskyhli vzít ten mate, no, nebo něco. Hle, drak tam je další. A zase ten, který ho nepotřebujeme. Po desátý, OK. Hlavně, že máme všechny. Hlavně, že máme všechny, to je podstatný, ano. Co bychom bez těchto těch draků dělali, no tak aspoň. Aspoň goldy, no. Ale jako pořád lepší mít teďka asi možná Clouda než to. Oni nám budou propušovat podle mě ten mít. Já nejdu pěšky. Se backnu a nevěřím tomu, že to nás nikde nečekají teda. Zas takovej odvážný vestika nejsem. Uvidím, já si snad možná postavím i Dustblade, nevím. Nebo ten Fair Rapid. Půjdu na ten bot asi no, hádám. Nebo ne? A kde jsou jako všichni? Ondrej mě moc nezajímá, ten má 0.14. Ale... Tam podle mě budou jako, tady někde musí být přece u turretka. Škoda, že teďka nemáš... Co? Třeba oni nám tady turretku jako nechali? Já si myslím, že právě tady budou čekat na nás někde. Ne, že nám ho tady jako nechají a ještě odejdou. To je příjemná změna. Můžeme pušnout termit? Možná než je Ičko na to. A oni budou na tom tlapu. Ne, tam potom nechci vrát. To neskýhneme. Nikdo tady je. Kde, vlevo nebo vpravo? Nevím, ale dávali tady, oni měli baron buff. Já jsem se nekoukal zrovna, jsem se tady nekoukal do toho dokřaku někam. Já si myslím, že za chvilku přilítne to Ičko ze zadu. 9-7 Ičko z ničeho nic, Phantom Static Tiamat Infinita vylepšená, to bude sranda, co tam dělá? Neumřít? No já říkám neumřít, ale určitě umřu já, se vsadím, to je úplně jasný, hele. A nemám flash, ale. Bez toho se taky moc necítím dobře. Pick 4-6, tu jsem teda pěkně nafíděnej kapa. Tu jsem tu zahrál kopán určitě. Jako tady někde bude ta Uriana, ne? Mi neříkejte, že ne, že nebude chtít vyloutit. Ne, tam. Uriana je zadu za nima. To je, my tak jako, tam někdo skočí první. Ale vem si, že mají, že tam jako bez nás zkuší Ičko, který nám třeba jist neudělá, ale Uriana nás všechny zabije de facto, že jo? Právě. A bez flashe, tady jsou. Nerozběhnou se nás zezadu, jako když nám je verdy žádný. Já nevím. Furt jsme šli takhle jakoby z vrchu nenápadně a vzali ten inhy prostě na rychlo. Můžem ne? Rychle prolítnout. No, ne, ne, ne.
Si píš, jo, prostě tak já to vezmu, i kdybych. Ale potom utečte, jo, hlavně. Takže tady všichni umřeme. No a dobré, pryč. Co tam to? Sakra. No. Ty Adame, tvůj to. Ale to prostě jenom meny, oni mě tak nesnáší. Máš jako blbou karmu, jako když kdy snáší i minioni, to je jako nepříjemné. To bych taky nechtěl. Hele, ale zase musíme to vzít pozitivně. Máme aspoň inhib. Tady někde je ta Orena, já jsem doufal, že mi půjde, ale hádám, že bych ji stejně nezabil, takže možná dobře, že nešla. Ale pořád mám to gíláčku. Takže musíme něco udělat, jinak prohrajeme jako. No to je jasný, já jako čekám, že něco uděláme, ale... Bude tady ta Orena někde? Hej, tady někde posíbuje ta Orena, jako. A já ji nechci a za 50 mají dalšího Barona. Teda oni. Oni ho budou chtít, ale my ho samozřejmě vezmem, že jo? Na botu je možná dead, nebo nevím. Přežil. Nepřežil, utek, tak. Musíme napušovat top, no. A bot při nejlepším. Tak jdeme na to. Člověk za sebou Adama, kdyby náhodou uhořelo. Teď se trošku bojím, já my zima ho jedeme. Měj se pěkně. kdyby ho tady vylukila Orena, která je na vidu, ne? Prostě, zábava. Orn taky čeká na náš krok. Vypadá to tak, no. Takže bych se díval, když mají upfajka. No. Jo, tak proto to nechcou fajky. Ne, už jsem o tom mluvil před chvílí. Už jsem o tom mluvil 10 minut zpátky, 7 minut zpátky, před 5 minutama, před 3 minutama a Adam. Oho, proto nechtějí fajtit. To je neuvěřitelný. Za náma. Nejste nám teďka. To jsem zahrál fakt moc dobře, jako je, je. Dobře já, jako. Tak to je skvělý. Co to mě... Kde máme naši katu, prosím. Já je od toho aspoň trošku. Proč to na. Ach jo. Nevím jestli to dáte to, no nice. Pojď jo, hezky, hezky, pojď. To je on čo. To dáte. Já jsem se potom chtěl už jenom obětovat, já jsem myslel, že Adam umřel. Ne. Nech ho tam, prostě pushuji. To jsou tři inhiby. Ježiši. Prostě Weber inhiby, ale to víš, že to dáš, prosím tě nezabije. Prostě to tamto veď. Proč píš já dáme však? Taky nevím. Jsou lepší, než se... Pušuj Adame, inhyb, šup, jedem. Ještě ten chodník. Fast Adame, fast! Nevím, nikdo. Máš 15 sekund. Ne, ne, to je ta pajka. To je vlastně pajka, ale dobrý. Víš, že je někdo. Já jdu co? Jo. No, sláva, konečně. Ten má problém už si ho vidíš. A nech mě, nezajímáš. Adame, ale utíkej. Chtěl jenom zdržet, že jo. Já jsem si myslel, že to, že Adam umřel, že prostě všichni utíkáte pryč a že tam je jenom s tou katou. A to byla pravda. Umřel jsem já v gáčku. Já taky ne. Já jsem tam pošel indage a... My jsme toho draka mohli možná, ne? I když oni ho teďka půjdou. Já na typičku, když ne. Já musím si pro Angela. Tam mají tady vás nahoru. Se bojím. Ne, že bych se divila taky. Já jsem to na tomto topu zahrál úplně, ale už. Aha, jsou tady. A tady je Ori. No jenom trošku od to. Já jdu, tady je Oriana. No, to je super. Dobrá, ty jako koušeš docela dost, no. Na tu Orianu neka, Marade, já to nestihnu. Baká, tady je to Ičko nás. Co tam dělal? Aha. Ach jaj. Ale můžeme je nechat toto a prostě jít už dále. Já bych je tam nebo... No tak teďka už je to. Pak já tu věru. To se tam úplně zamotali ty kásy. Co? Hele, pušuje si jim bázen. Nenechte beknout nikoho. Dobře, nikoho. No dobrá, tak jsou dead. Tak můžete jít end. Když to Orena takhle za to. No, hej, on plotí. Oni se vrátili. Opla. Už tam možná stejně mohli nemohli. Ta Orena je nejdůležitější. Ty, my nemůžeme nové za 5v4 pušnout. To mít minový inhibu.
Tam běžte toho barna. Hej, tam to ičko tam možná. No dobře, tak nemůže. A bylo to hodně klouseků, musí být strašně málo. Já tam hnedka běžím. Já ve 41. minutě, prosím pěkně, nemám full build. Jo. Ano, slyšíte správně, ve 41. minutě. Já také ne. Nemám full. Já jo. Co? Ty nemám no, full build. Tak já mám drahý, jdeme. No jasný, to mi připomnělo to s těma těžkýma kostva. Mám drahý item. Ach jo. To je materiál. Ach jo, tak se jdem back. A stejně nebudu mít fungovat. Sláně, nemusím back. Stejně si nic nekoupím. Jež elík jsem si možná mohl vzít, dobře, back musím pro ten elík. Aby se neřeklo, ten jsem si předtím kupoval. A jinak doslova a do písmene, ten Draven má stejně itemu jako já, protože má 340 fermy. Má doslova stejně itemu jako já. Úplně doslova stejně. A můžeme mi dal, jak nic. Je to skvělý, já pojďme už. Je to kamarád, že řekl. Hele, jenom prosím bacha na tu Urianu, jak nás tady někde. Já nemám gáčko, Honza nemá gáčko. Ne, že půjdeme všech pět pohromadí a já si někde odultěji nebo něco takového. No. Jako no. Stáhneme se trošičku a jsme jinde pohoda. Mohli být ty wavy už. Je to někdo pro tu wave, no už jdou. Dobrá. Ještě jsem narazil do zdi. Holy moly. Tak na to. Můžu. Ale to zvládnete. Já se tam nedostanu, mám ho, dobrá. Hezky, tohle je dobrý. Dobrá, máme to. GG. Chtěl bych říct GG, ale bylo to 5-4 a strašně nám to trvalo, až když jsme si museli dát barona, všechny draky a... To ne, by to vypadalo 5-5. No, ještě kdyby měli to drive, na který by hrál normálně. I když teda potom stejně bolel, no. Protože prostě Draven. So. Když jsem asi mohl, to je jedno a další dáme zase Adamovi, ono to vyjde tak nějak už na stejno. Upla kapsle. Koukneme se na to, na nějaký damage na runy a na staty asi ne, když jsem neměl ani full build. A tak damage jsem nějaký dal, aspoň, no ne teda moc, ale no nic dáme a pánové. Doufám, že se vám video líbilo, vidíme se zítra u další videa, jsem možná pozítří, uvidíme. Mějte se pěkně a čau. Bye. Adam čau.